pičovole, jak dlouho nám to trvalo? Jak dlouho nám to trvalo na tomhle účtě, vole, vytáhnout na Vestu tu DIA1? Jak dlouho, ty vole, ej. Já jsem se na tomhle účtě už pak nedostal a už jsem tam pak ani nehrál. Pak jsem hrál na East. A jenom proč jsem se vrátil na East? Jsem pak rašoval Challenger na Eastu, že jo? Jo, my jsme pak... Já jsem se tiltnul na Eastu, tak jsem šel hrát na Vest. Tam jsem se hardstacknul v DIA1, tak jsme udělali Challenger rush na Eastu. Tam jsme rašili Challenger, jsem se vrátil zpátky na Vest. A nemohl jsem se dostat ani do té posrané DIA1. Mimo jiné, jsem rád dává 50 korun. Co to nebo dneska s tebou je? Už po několikáté slyším něco na způsob, že jsi špatný od tebe samého. Kdybych tohle chtěl poslouchat, tak jdu za rodičema. Zajímavý. Já jsem velmi sebekritický. Když hraju lížeš kredenc, protože se na sebe nemůžu kolikrát dívat. Ty vole, počkej. Co to tady hrajem, ty vole? Hodně AP damage. Hodně AP damage. Hodně AP damage. Hodně AP damage. Jinak, hele, prosím vás, jo. Abyste zase neřekli, že to celou dobu ignoruju. Bylo tak milion zpráv a milion otázek. Jestli vím a jestli jsem slyšel a co si o tom myslím, že Dan opat, že jo, dostal ban na měsíc. Samozřejmě to vím, dostalo se to ke mně relativně rychle. A tak vám na to prostě jednoduše odpovím teďka. Abyste neřekli, že jsem kretén. Hele, ban víceméně jako pro streamera je asi to nejhorší, co se ti jako může stát. Zvláště pro někoho, kdo je full-time streamer. Takže to jako není nic pěknýho. A je to fakt jako blbý pro všechny. Ale je potřeba počítat s tím, že když děláš content, který je na hraně, takže to prostě přijde, jako. Nebo že to přijít může. Třeba blbý je, že je fakt dlouhej. Měsíc je fakt hodně. Ale, jako, naprosto na rovinu, já teda, vy určitě spoustu z vás, je tady třeba od Dana, že normálně chodíte k Danovi, takže budete vědět asi líp než já, jo. Co Dan dělá špatně a co by mohlo být banovatelný. Já nevím, za co ten ban je, ale můžu vám říct jedno. Je to něco mála, co já jsem viděl, nebo co jsem slyšel, tak jako Dan porušoval pravidla a podmínky Twitche jako fakt dost pravidelně. A i třeba urážkama nebo slovama, který říkal, který jsou banovatelný, ale nikdo to nevěděl, protože to nikdo nereportoval. Protože normální člověk prostě tohle nemá zapotřebí někoho reportovat a dělat někomu na schvály. Takže je potřeba si uvědomit, že ty pravidla jsou nastavený úplně jinak, než on si třeba myslel. A věci, které si myslel, že jsou v pohodě nebyly. Jenom to nikdo neřešil. A teďka velmi pravděpodobně se na to prostě někdo podíval, nebo přišel nějaký prostě report, který donutil někoho se na to podívat. V úvozovkách porušení těch pravidel tam je fakt jako mela. Ono i některé nadávky, které fakt považujete, že jsou docela běžný a třeba i běžně používáte a ve skutečnosti v češtině nezní tak hrozně, tak jsou prostě banable. Jo, třeba taková ta klasická nadávka na B, kterou používáte dneska běžně, když vás někdo otravuje, ale dřív se to hlavně používalo jako nadávka prostě pro lidi, že jo, s jinou orientací. No tak to je třeba banable slovo, jako tohle na Twitchi. To je banable slovo. To se nesmí. A už když tohle prostě streamer řekne, tak podle Twitche by měl dostat ban. Jenom abyste s tím jako počítali. Ty pravidla jsou daleko tvrdší, než si spoustu streamerů myslí, protože ty český streamery nikdo tolik neřeší. Jenom musíte počítat s tím, že ta hranice je fakt tenká, jako. Fakt tenká mezi tím, co je povolený a co není, jako. A tím pádem nechci úplně říct, že... Já jsem jako čekal 30-denní ban out of nowhere, ale věděl jsem, že je to otázka času. Věděl jsem, že je otázka času, než se něco takového stane a než si, že jo, Dan začne dávat pozor. Větší. Na Katarína zase lítá všude po linkách a sbírá killy, ale já ji prostě nejsem schopný zastavit, když mě tady přišel, vole, Kazix Force Note Flash. Takže bude feedla jak to prase, ale... Ach, nevadí, nabídneme si shutdown teďka, stačila zareagovat, to je pro nás super dobrý. Jsem hrál Akali před reworkem, jasně že ne, jenom párkrát, ale to nebylo tak zábavný. Takže tak, hoši, tím, jako, to je hlavně pro všechny, kteří jsou tady od Dana, jo. Ale já prostě nebudu nikoho hanit, nebudu říkat, jestli je to správný ten ban nebo není. Myslím si, že je to správně jako výchovný pro tu platformu, že ona dá takhle velký ban a ten člověk si pak bude dávat větší pozor a bude víc... streamovat, dejme tomu ten content, který ta platforma chce, jo, ale jenom abyste prostě chápali, že to nemusí být nutně jedna konkrétní věc, to prostě někdo si řekl, ty vole, tady je série prostě věcí, které jako se nesmí dělat, jak je možný, že jsme si toho nevšimli, a je to třeba uplatněný dost zpětně, chápeš, takže jenom abyste s tím počítali, chápali to, a prostě hold si počkáte chvilku, no, ale jako nemusíte mít strach, vzhledem k tomu, že vlastně Dan opustil školu, že jo, a je to ta jediná věc, kterou dělá, tak nemusíte mít asi strach, že by se na vás vysral. Takže v klidu hlavně, jo, nepanikařte, vole, nezapalujte, nedělejte, vole, to, co se teďka děje v zámoří. Prostě buďte dobří, k
Chvilku to přežijete a pak se vám Daneček vrátí. Může tady být jungler? Asi může, hele. A i tady bude dvojnásob, když nemám dvojitý Včko a jsem zapušovaný. Oh, nice, je na top side. Pičo, já jsem nestihl vykásit basic attack! To si ze mě děláš, prdel, ona vyhraje na to, že nestihnu kásnout basic attack? Já nevím, jestli jsem ho vůbec mačka, ale já jsem měl dát kvéčko teda v tom případě. Jep, kata je smurf, je to flyberg. Nevím, kde je flyberg, ale z tému natrhnu prdel. Akorát musím dávat rychleji basic attacky nebo začít hrát a tak spít runu asi. Parádička, jsem ho baitnul tím kvéčkem, aby flashnul, což udělal. Nebylo jasný, že to bude chtít flashnout tu ultimátku. Kurva, půl vteřinky do Včka. Možná jsem měl raději se zastavit na ty basic ataky. Holy Jesus. What is that? Jsem doufal, že tady je i ten Kha'Zix. Ultimátku jsem dával jenom z toho důvodu, že jsem čekal, že bejtí do keře na toho Kha'Zixe. Vědoma si toho, že z ní není moc peněz, takže i kdyby zemřela, tak se nic neděje. Důležitý bylo, abych tam nezemřel já, že jo? Parádička! Jo, bohužel musíme opustit tu botlane. Ta má 1-4 marksman a 0-4 support. Kurva, já to mysnul, toho kanona. A oni odevzdají double. To jako vážně, hoši. Teď jim napíšu, běžte na mid a oni první, co udělají, tak přijdou a odevzdají Katarině double kill, ty vole. Hej, já fakt nevím. Jsou padlí na palici, nebo co? Přistaň na palici. Jediný, co se po nich chce, je, aby to neposrali moc. Dokonce to můžou i trochu posrat, ale nesmí to posrat moc. Easy clap, buddy. Máme fiddla v jungli? Wow, to jsem si vůbec nevšiml, to je super. Třeba red buff, kámo. Ty vole, se mnou docela vyjebala. Hej, Damanku. Dopádně je docela škoda, že nám fakt jako trolí, vole, botlane. Jo, ten marksman se aspoň snaží, ale tady ten člověk má 0-7 a nakupuje, vole, když recalluje mezi dvěma věžima proti Kataríně. Jsem měl pokračovat dál. To ser dvojku a pak se vrátit Ečkem. Snažím aspoň vyzounit tu Katarinu pryč. Paráda. Měli bychom jít rovnou pro toho draka. On flashnul a dal exhaust ten marksman, abych já měl range na to na něj skočit. Co? On to zahrál jako na supporta. Tyhle, to je 5-hit jak prase. Tak to je asi ta poslední věc, která by mě někdy napadla za marksmana udělat. Flashnout a dát exhaust, aby tvůj midlaner vychaseoval kill. Skvělý. Skvělý. Cením, pane, děkuju moc krát. Můj virtuální dark seal, který nemám, ti děkuje. Tak ne, Katarina místo toho chaseuje našeho supporta. A ten support Aphelius si málem zmlátil. Ten kluk literally použil 30 vteřin zpátky, dobře, minutu a půl zpátky, ten kluk použil flash a exhaust na engage, aby mě pomohl na engageovat. A teďka z 1-5 málem vysoloval feedlou Katarinu. Ej, já to holku přestávám chápat, hoši. Podle mě dobejtěl, jako tady jsou tři animáci, jo, já o nich vím. A on má 0-11, jako to se ani nepočítá, ty vole, to ani není za body tohle. A dobrý, to ještě ušlo. Kdybych to zahrál malinko líp, tak jsem možná zabil oba dva, ale nechtěl jsem to riskovat, tak jsem pro jistotu dal všechno, co jsem měl jenom do jednoho targetu. Tam stačilo jedno kvéčko nebo basic attack navíc do toho barda a zabil bych i barda, ale neměl bych jistotu, že chcípne ten marksman. Takhle jsem věděl, že když všechno brsnu v ten moment, kdy vyskočím z té R2, takže to půjde. Hejda, nechal se nám odchytit jungler. Ráda, nechala se jim odchytit Katarína.
Let's go, boys! Let's go! GG, well played, pánové. Doklepali jsme to do úspěšného konce.